3,31, saturace kyslíkem 94. No, což je 20 metrů tam a tady je takový hřebínek. No. 3/4/5. A jdeme do akce. Tak prosím, pane. Děkuji. No, hned do začátku. Myslíš, že máme dobrý směr? Tak máme tady 5:30, vrcholovka. Jo, jsme na Peuterej. První polovina akce je za náma. Dneska jsme byli 13 hodin v zápřahu, v podstatě bez jakýkoliv pauzy. No počkej, Phil, to ještě nepočítáš tamto, ale. Teď je šílený, ale hlavně, že musíme najít vodu. Musíme najít sníh, ze kterého uděláme vodu. No. To je paráda slaňovat na takových hlinových nítech. Zaseklé lano nechce se vyprostit. Tohle nás ještě čeká do bivaku. Tak slaní máme úspěšně za námi 8 hodin. A ještě tady, ale to už je připravit čelovka. Asi ví, co nás čeká. Že nás asi něco čeká, ne? Tím krásným materiálem vstříc možná světlým zítřkům. To je teda hnus. Tak nám Oskárek zalézá. Tady máme přívětivý terén. Tak jsme konečně na bivaku. Šílená cesta. To, co jsme mysleli, že ulezem za 3 hodinky, jsme lezli asi 6 hodin. Krvěrný.